Dobrý den ve speciálním e-sport podcastu. Dnes tu máme vynikajícího hosta, jednu z nejtalentovanějších fotbalistek své generace v českém reprezentačním dresu a útočnici Juventusu Andreu Staškovou. Andreo, dobrý den. Zdravím, dobrý den. Musíme se dostat k vašim začátkům. Vlastně hnedka vám říkali, že jsem poslouchal nějaký rozhovor i s Kubou Podaným, že holka nemůže hrát fotbal, že vás hazovali. Když vlastně vidím váš styl hry, tak se mi zdá, že jste se na tom plácku u vás na sídliště musela docela dost otrkat. Jak to vlastně vypadalo tehdy? Jo, to začínali s tím kluci docela často, že furt do mě rýpali, že já holka nehraju a tohle. Ale měla jsem 5 dobrých kamarádů, s kterými jsem si vždycky chodívala kopat před barák. Takže jsme každý den právě chodili a říkám, ty, já musím se zlepšovat, aspoň si jako otrkám tady s těma klukama, mýma kamarádama. A až půjdu na hřiště, tak to ukážu těm ostatním jako protihráčům, že i já, jakože vlastně holka ze sídliště může hrát fotbal a takhle. Takže takhle jsem se chtěla zlepšovat a opravdu jsem za to ráda, že i za to, že se ke mně chovali takhle, aha, že mě to nějakou částí poučilo a motivovalo k tomuhle výsledku, jako je třeba se dostat do Juventusu. Takže. Byla jste tam na ně drsná? Jak to vlastně vypadalo, ty souboje, potom už jste požádala jako víc loktů? Občas jsme si dávali, ale oni většinou byli docela na mě drsný. Oni mě tam faulovali, přejížděli nohy, protože mě bavilo je kličkovat, že jo, mezi něma. Takže oni pak už naštvaní, tak mě tam vzali. Tak já jako občas jsem si říkala, že už je to trochu moc. Říkám, tak asi musím přestat, abych jako nebyla na mý kamarády až tak zlá. Zvládli jsme to. Přežili jsme všichni. To zní jako kdyby vlastně oni už potom nestačili na vás. Ono se často samozřejmě říká, že kvůli těm jako fyzickým aspektům, že pak se to rozděluje v nějakém věku, do kdy jste vlastně hrála takhle s klukama. Jo, já hrála asi do 14 let s klukama, takže dlouho. Potom už jsem teda od těch 15 musela přejít k holkám, že už to bylo povinné. Ale já jsem měla tu výhodu, že jsem mohla mít ty střídavý starty. Takže já hrála za dva kluby právě ve Znojmě s klukama a potom jsem ještě dojížděla do Prahy na klub, kde jsem hrála za holky. Ve Spartě, za starší žákyně, takže tam. Já jsem vlastně slyšel, že jste hrála i dokonce s Adamem Hluškem v Ivančicích. Jak se tohle s tou urodilo? Jo, tam jsme vždycky hráli proti sobě. To bylo, kdo vyhraje nejlepšího hráče, kdo vyhraje nejlepšího střelce, takže my jsme si dávali mezi sebou takový soutěže, takže. Takže vlastně vy jste byla největší konkurentka Adama, jo? A on byl pro mě, dá se to tak říct. Tak to je hustý. Bavili jste se o tom potom zpětně jako ve Spartě, když jste takhle byli jakože? My jsme se potkali právě na nějakých akcích, tak jsme se jenom tomu pousmáli, ale jinak víc jsme nerozebírali. Vlastně vidíme spíš u kluků, že odcházejí vlastně s celkem útlým věku takhle do Sparty. Jak se to urodilo tohle u vás, že jste přišla vlastně už do Prahy v 16, jestli to správně počítám? Tak zrovna po těch Ivančicích já jsem vyhrála nejlepšího střelce, myslím. A nějak se tam o mě nějak bavili a právě trenérka ze Sparty dostala kontakt, paní Haňáková dostala kontakt od někoho ze Sparty Brno, že tam je nějaká Stašková ze Znojma. A najednou v noci zazvonil tátovi telefon. Tak to vzal a tak se na mě tak podíval. Já úplně nevěděla, co se děje, jestli jsem něco provedla ve škole, nebo jestli to je něco špatně. Tak se na mě tak podíval, tak dohovořil, takový ten pohled, tak jsem jenom tak se zastavila a říkám, a je zase nějaký průšvih. No a najednou volala mi trenérka z Prahy, ze Sparty Praha. Máma vyskočila rado, Sparta Praha, ale já to nesmím říct, já to slávista, že jo, byl. Takže máma rado, jsme dvě byly Spartanky a vždycky, jak bylo derby, tak jsme proti sobě tak válčili, tak máma úplně rado, říkám, tak to je úplně jako skvělý. Tak jsme jeli pak na zkoušku s tátou a povedlo se a pak jsem přestoupila do Sparty. Jak jste to vlastně vnímala, že jako právě o holku takhle už mají právě zájem i ty přední český kluby. Jako je to vlastně docela pro mě posun
když to srovnám, já nevím, před 10 rokama, nevím, jestli by se takhle vlastně do toho ty kluby tímhle způsobem pouštěly, že by si takhle skautovali i hráčky. Bylo to vlastně jako svýho času jako nezvyklý, že jste tam takhle šla jako mladá holka úplně z druhého konce republiky? Myslím si, že to nezvyklý bylo, protože ty holky přede mnou určitě neměly takové možnosti jako já, třeba teďka, že ten ženský fotbal stoupá o hodně výše i v Česku, takže já měla i to štěstí a jsem opravdu ráda, že si mě právě vybrala Sparta Praha. Já teda dříve měla i klub ze Slovácka, se mi ozvali, jestli bych nechtěla jít na Slovácko. Měla jsem to blíž, ale zvolila jsem tu cestu do Prahy, takže... No a ta se určitě osvědčila teda samozřejmě, když se podíváme, kde jste teďka, jako narazil jsem už na to trošku tou otázkou na Adama, ale udržovali jste třeba kontakt jako napříč vlastně Spartou, tím celým klubem i s klukama z mládeže, že jste třeba, nevím, jestli jste chodili na stejnou školu, nebo jste prostě třeba občas měli i společný nějaký, nevím, jiný sporty, prostě, který jste provozovali, nebo nějaký volnočasový aktivity, nebo tak? A tak já chodila na právě spartianskou školu ANOA, takže já tam měla spolužáky všechny Spartany, takže to byla taková třída pořádná pro učitele a takhle. Hodně na zkoušku pro ně, ale samozřejmě jsem ráda, že jsem tam poznala tyhle kluky spartiansky, protože všichni byli úplně skvělí. Koho jste měla třeba ve třídě? Třeba Hugo Bačkovský, Golman, Biněk, Konopásek a takhle. Takže. No tak aspoň můžete zatím říkat, že jste to dotáhla suverénně teda nejdál z těch všech. Máte ještě furt třeba nějakou WhatsAppovou skupinu? Jakože cítíte, že třeba prostě fakt jako ten kontakt s těma klukama je u vás vlastně u té vaší, řekněme, generace prostě větší, než tomu bylo dřív? Určitě si ještě udržíme kontakt. Máme na Messenger právě skupinu takhle ANOA, takže tam celý kluci, až všichni přijedete do Česka, tak se sejdeme, dáme si jako sraz spolužáků, takže bohužel já to mám trošku komplikovanější, že já jsem právě v Itálii, takže už jako udělali jednu akci, ale bohužel jsem tam nebyla já, to mě mrzí, ale občas si tam napíšeme, což je super takhle udržovat kontakt. Když to vlastně srovnáte, tak samozřejmě ten ženský fotbal jde nahoru a zaslouženě, je to jako skvělý to vidět. Každopádně je to samozřejmě, že prostě i ty podmínky se pořád nějakým způsobem vyrovnávají. V té mládeži, když to porovnáte s klukama, jaký jste měli vy jako holky podmínky oproti klukům? Tréninkový. Já, jako myslíte, když jsem byla v té Spartě, nebo... No, teď tam myslím Spartu. Jo. Já nevím, já jsem většinou, když jsem hrála za ty starší žákyně a tohle, tak já ještě trénovala právě s klukama ve Znojmě. Já jsem dojížděla jenom na ty zápasy. Jasně. Takže já to jsem trénovala tam, ale když jsem přestoupila do juniorek, tak ty podmínky Sparty byly jako u kluků. Jako trénovala jsem na stejném stadionu, na Strahově právě a udržela se to takhle, takže... To je super. To je super, že jste vlastně měli jakoby podobné podmínky k nějakému rozvoji, tak to je bezvadný. No tak samozřejmě ta rivalita i s tou Sláví, ta se musela vás jako nějak vtloukat už od celkem útlýho věku. Právě když se to porovná, jak to vlastně třeba u toho ženského fotbalu, v čem je to jiný třeba než mezi chlapama? Ta rivalita v derby. No. Tak to je napjatý i u chlapů a i u ženských, takže... Děláte na sebe třeba nějaký jiný zákroky jako v tom derby, než tak, když se člověk podíval, jako jak to bylo teďka mezi Slaví a Plzní, tak to byla docela řežba, tak jestli se tam taky do skluzu, nebo jsou to spíš takový to jako holčičí věci. Ne, tak vůbec to je ještě možná větší řežba než u chlapů. Takže občas jako se tam vezmeme, ale zase, když máme repre, tak úplně to vymizí ta rivalita mezi náma, takže tam už je to úplně v pohodě i na tréninku. Nikdo se tam neřeže, žádný Spartanky v Slavii, takže rivalita jde stranou, ale když je to derby, tak určitě každý chce zvítězit, takže...
To je super, co jsem se právě chtěl tady v té reprezentaci, no, jak to funguje vlastně, protože kolikrát je to u různých reprezentací na světě dost často slyšet, že prostě se tam přelije i ta rivalita z toho klubu. Je super, že to dokáže takhle vypnout, jak tam vlastně funguje parta v repre. Právě já musím říct, že jsme teďka skvělá parta, že jsme si hodně sedli a snad to dokážeme i třeba postupem na to mistrovství světa, nebo... No doufujeme. Vy jste odehráli skvělý zápas v Nizozemsku, vy sama jste dala dva góly, já to budu počítat jako dva góly, protože nechápu, proč vám teda neuznali ten první. To jako, všechny všem doporučuji, ať se na to podívají, protože jsem tam já teda žádný faul neviděl. Vysvětlovali to potom rozhodčí nějakým způsobem, proč to odpískali. Holky tam hnedka za ní přiběhly po tom gólu a udělali takový dneska italský. Taky je to po italsku. Je to možný, mě to špavu nebyl a takhle říkám, dobře jste udělali. Já potom byla strašně naštvaná, že nám neuznali ten gol. Ale jsem ráda, že jsem mohla dát aspoň ten druhý a aspoň na tu remízu. No, vlastně i při tom druhým jste využila ty své skvělé jako předpoklady, že jo, fyzické, tam jako přes tři hráčky, skvělý zakončení, teda to bylo fakt výstavní. Řekla byste, že to byl třeba zápas, který se vám zatím nejvíc jako za tu kariéru poved? Jo, těžko říct. Asi to byl ten nejdůležitější zápas a myslím si, že možná asi ano. Myslím, že ano. Takže... Je to já takový... teďka mám projít. Jasně, chápu, že to je prostě těžký, jako to mám jako dost podobně. Každopádně je to takový trošku jako na houpačce ten letošní rok, že jo? Protože vy jste byli strašně blízko tomu, abyste konečně poprvé postoupili na nějaký velký mezinárodní turnaj. Se Švýcarskem jste padli na penalty. Co vlastně chybí jako třeba dlouhodobě k tomu poslednímu krůčku? Jako cítíte tam nějaký blok jako trošku? Nebo co tam vlastně ještě je potřeba příště? Já vůbec nevím, ono se to tak rychle odehrálo, my jsme šli na ty penalty, ale myslím, že nám chyběla ten klid, že ty Švýcarky byly víc v klidu a my jsme byli vystresovaný z těch penalt, že jo? Takže myslím, že tomu chyběl ten klid, ale to bylo úplně ten kousek od toho, aby jsme někam už takhle postoupili. Myslím si, že bychom si to zasloužili, protože myslím, že jsme tam odevzdali úplně všechno a je to škoda, no, tak... Jasný, no, tak doufejme, že to vyjde třeba už i teďka v kvalifikaci o mistrovství světa. Jako rozhodně jste ukázali, že na to máte, že se dokážete popasovat i s tou evropskou špičkou, což Nizozemky i díky Vivian Medema jsou. Každopádně jsem se chtěl zeptat pak ještě na ten Island. Teďka to vám vlastně před těma zhruba dvěma týdny nevyšlo. To je takový zakletej trošku soupeř už vlastně před těma čtyřma rokama v kvalifikaci o mistrovství světa. Co vám na tom Islandu nesedí? Tam třeba nějaký defenzivní styl nebo něco? Jo, my jsme se na ně fakt, fakt strašně připravovali. Myslím si, že jsme jako byli fyzicky připravení tohle. Trošku se tam změnilo rozestavení, nevím, jestli nám to sedlo nebo nesedlo, ale prostě jsme neproměňovali ty šance, co jsme měli. Oni 5 šancí na bránu a dali 4 góly a my asi 15 střel a nula. A fotbal je dávat góly, že jo. A to se nám bohužel nepovedlo. Je to škoda. Každopádně Karel Rada už je u reprezentace 4 roky. Jaký fotbal se vám vlastně snaží vštěpit? Tak my jsme, tak já jsem s panem Radou už byla i v 17, myslím. Jsme postoupili i do Bělorusko na mistrovství Evropy. A pak jsem přišla do Ačka a myslím si, že se to tam hodně zvedlo, že jsme víc jako razadnější v soubojích, snažíme se více kombinovat a tak. Jasný. Právě český kluby se dostávají jako Slavia a Sparta i do osmifinále, do čtvrtfinále Ligy mistrů, což samozřejmě přitáhlo i velkou pozornost diváků svýho času, se tady lámaly ty rekordy. V čem třeba cítíte, že to je jiný v reprezentaci, že třeba tam ještě tomu ten krůček nějaký chybí? Nebo naopak právě v těm klubům, proč třeba tam se vám daří třeba i víc, jestli tak cítíte stejně, protože zvenčí to takhle se zdá, ale možná, že z vašich zkušeností je to úplně něco jiného. Tak ono i záleží, že když jste s těma holkama furt a trénujete spolu každý den,
Takže si určitě sednete víc. My třeba máme sraz, nevím, jak jedenkrát za měsíc na 10 dní a tam jako ještě ta navázat, ta spolupráce tolik nejde, jako třeba v tom klubu. Ale právě, že teďka, jak jsou holky sehrané z těch klubů, takže my jdeme do reprezentace, my tam třeba máme asi 7, co přijíždíme jako z ciziny. A já jsem teda měla možnost hrát se Spartou a třeba jiný měli hrát, možnost hrát se Slaví, takže myslím si, že už jsme sehranější o něco více. A tímto jde, musím poznat i na tom hřišti. A ohledně ty ligy mistrů, tam záleží přesně i koho chytnete jako do té skupiny nebo koho chytnete za tým. Třeba my v Juventusu teďka jsme chytli na začátek Barcelonu, potom jsme chytli Olympique Lyon a ty právě, jsou třeba... Právě, to jsem se koukal, nějaký... že to je prostě úplně jiný level, že jo? Právě, oni jsou ještě třeba o jeden level výš než třeba Juventus, když to tak řeknu. Ale myslím si, že teďka na tom Juventus pracuje strašně moc, takže se chci právě přiblížit k těmhle levelům, jako jsou právě oni. No to, k tomu jsem se právě teďka chtěl dostat, k Juventusu. Ten klub vlastně má svůj ženský tým pouhé 4 roky, ale už hnedka se vlastně dostal mezi absolutní elitu, nebo je tou elitou v italském fotbale. Vyhrává tituly, snaží se právě prosadit i na té evropské úrovni. Když vy jste tam přišla, tak jste hned na první dobrou vystřihla rozhovor v italštině, stylově jste se na to oblíkla, teda do černobílý, to bylo bezvadný. Takže jste se, koukám, do té adaptace pustila celkem po hlavě. Jak jste na tom teďka asi po těch 2 letech? Já si myslím, že jsem hodně lépe s italštinou. I s tím stylem. Asi bych už takhle nepřišla na ten rozhovor. Jsem zvolila košeli rozhodčího a to jsem moc nepovedla. Já myslím, že to bylo docela dobrý náhodou. Jako, jako proto jsem si říkala Bianco Nero, protože tam jako Juve. No jasně, jasně. Potom jsme se s těma holkama z týmu zasmáli, že jsem tam přišla jako rozhodčí a říkám, ok. Tak mi světlo krt trošku. Ne, rozhovorem tam jsem na začátku řekla jenom buongiorno nebo buonasera, takový ten základ, jako yes. Pozdrav, a potom jsem mluvila, zkoušela mluvit anglicky, ale teď právě včera jsem dělala rozhovor pro Juventus TV a tam už jsem to zkoušela všechno italsky, takže jako jsem tam něco řekla. A zrovna jsem tam řekla jedno slovíčko a ono to je těžký na výslovnost. A teď mi to všechny holky posílali. Ty jsi to řekla jiný. Tak můj základní smíku mi to říkal. My posílali zprávy a říkám, bože. A takhle to dopadlo. Říkám, OK. Jasně. No mně přijde totiž, jako, jak člověk jako poznává vlastně ten jazyk tím spíš a je vlastně mezi tou grupou těch lidí a postupně se tam zabudovává, že vy jste to tehdy vlastně i u toho Kuby Podanýho říkala, že nejdřív se člověk jakoby snaží jakoby vlastně smát a kejvat a tak a teďka vlastně o to víc vlastně poznáváte i tu partu, vy jste říkala, že to tam funguje bezvadně, že vlastně všichni chodí se všema super, tohle to vlastně furt platí. Ano, furt to platí, furt všichni teď úplně top. Jo. Což mám pocit, že vlastně i u toho mužského týmu Juventusu se vždycky říká, že tam je vlastně ta velký důraz na tu týmovost. Jak vlastně, když jsem se ptal na tu Spartu, jak třeba jste žili společně v tom celém klubu, jak tohle to funguje v tom Juventusu, třeba i na tom tréninkovém centru? Jako s chlapama? No i celkově vlastně, jako všechny ty, ať už věkový, nebo kategorie prostě mužů a žen. Tak chlapi jsou teda rozdělený od nás, ale my jsme pod nich přebrali to tréninkový centrum, takže my tam máme rozdělený úsek jenom pro nás ženy, takže my tam máme všechno, my tam máme jenom naše fyzia, vaří nám tam i jídla, a zrovna to máme v tom místě a potom jsou rozdělený ještě vedle a tam jsou právě 23 a takhle kluci a mládež. Takže je to takhle rozdělený. A... Takže to máte vlastně takhle, jste přebrali štafetu, to je skvělý. Takže, jak vlastně třeba ten ženský fotbal jde nahoru i v Itálii, protože co jsem koukal, tak má to podobný ten branding, chodí tam lidi vlastně na tu první ligu už asi i víc než dřív, že jo? Tak tady se to hodně zvedlo, teď tomu moc nepomohlo právě ten COVID, takže teď byly právě zakázané... pouštět diváky na stadiony.
Ale zase musím říct, jak jsme třeba hráli teďka proti té Chelsea, takže přišlo na nás 17 000 lidí na Allianz Stadium, takže úplně super. Wow. Takže to byla skvělá atmosféra, takže tady v Itálii se to rozjelo právě dobře s tím fotbalem ženským. To je paráda. 17 000 teda jako... No, pardon. Právě tomu pomohla, myslím, i ta italská reprezentace ženská, že jak byly na tom mistrovství světla, tak to začalo sledovat hodně diváků právě v Itálii. A většina toho kádru v té reprezentaci italské jsou naše moje spoluhráčky, takže pak začali sledovat i Juventus a takhle myslím, že se to rozběhlo i právě s těma fanouškama. Tak jste tam aspoň mohla právě takhle adoptovat na to mistrovství světa nějaký tým za svůj, tak doufejme, že právě něco podobného potká i celou českou reprezentaci, že potom fanoušci se za vás budou moct vlastně postavit na ten covid. Si myslím, že do toho hrozně hodil vidle, že? Protože ten ženský fotbal právě přesně ten rok před covidem hrozně šel nahoru, třeba i na Atletiku Madrid, co člověk viděl, že vlastně na tom novém stadionu tam přišlo 60 000 lidí, to byl fakt rachot, že jo. Teď je super, že teda 17 000 lidí bylo to poprvé, co jste si vlastně takhle zahrála na Allianz, nebo tam hrajete častěji? My jsme tam měli ještě nějaký jiné akce, ale to bylo spojené právě s chlapama, tak tam jsme si zahráli právě proti chlapům. Potom jsme tam hráli ještě Ligu mistrů proti Lyonu. Jinak... A proti těm chlapům, to mě zajímalo, proti těm chlapům to bylo vlastně jako Ačko nějaká exibice, nebo no, co to ano, bylo? No, to byla exibice a to byly slavní zpěváci v Itálii a tohle. A oni právě... Takže Eros Ramazzotti a podobně jako nějakého, nebo... No, skoro. A Juventus to udělal i akci pro nás, protože se tam stalo něco. Právě si, že fotbalem a oni řekli, že Juventus chce podporovat ženský fotbal a že v tomhle bude pokračovat i nadále, tak právě pozval nás, aby my jsme právě ukázali těm chlapům, že jako ženský mohou hrát fotbal a takhle. Takže myslím, že to byla skvělá akce i od Juventusu a tohle. Takže. V čem třeba cítíte, že za ty dva roky to šlo jako výrazně nahoru třeba v tom Juventusu? O hodně to šlo nahoru. Já si myslím, že i to vedení Juventusu teďka se snaží hodně podporovat i nás jako ženský oddělení, takže v tomhle. Jasný. Třeba když teďka narazíte na klub typu právě Barcelony nebo Lyonu, nebo ještě takhle se zeptám, v čem je ten fotbal v Itálii vlastně jiný než v Česku ženský? Tak to už jste asi taky slyšeli, že když jsem sem přišla, tak já byla úplně jako, když to tak řeknu, jako marná proti těm holkám, že jsem přišla a já ztratila míče jako hnedka. Ke mně se dostala balón a já ho hned ztratila, protože jsem nebyla zvyklá na tu rychlost té hry tady v Itálii. Že hned se rozhlídnout, kontrolovat, přihrát a tohle, na tohle vůbec nebyla zvyklá. Takže jsem přišla, zkoušela dělat i individuální věci navíc právě s trenérkou, která mi hodně pomohla. Takže až jsem se do toho dostala, tak to bylo úplně hodně lepší. Potom vlastně třeba jste, myslím, teda hrála i na jiném postu, než jste byla zvyklá, takže to pro vás asi taky bylo jako dost velký učení. Teď dokážete to třeba víc jako skloubit i to pravý křídlo, kde jste hrávala dřív, prostě dostávat do té hry na tom hrotu i ty aspekty prostě, na který jste byla třeba zvyklá víc z Česka? Tak já tam teda hrála popravdě jenom dva zápasy, protože asi pak jako věděla, že asi nejsem pravý hrot, že jsem asi jenom hroťák je devítka nebo desetka, takže potom už asi na to taky přišla. A potom mi to teda sedlo o hodně lépe, no, ale musím říct, že tady je fakt obrovská konkurence, takže bylo docela i těžké se dostat na tu pozici devítky, ale myslím si, když jsem měla příležitost, takže si myslím, že jsem odvedla dobrou práci a tak, takže myslím, že snad to bude pokračovat i nadále. Jasný. Samozřejmě v Juventusu, nemůžu se nezeptat, je Pavel Nedvěd jako viceprezident. Jak on třeba vnímá ženský fotbal a dává vám třeba nějaký rady nebo prostě baví se s váma? Právě, že to vedení teďka chodí i na naše zápasy Ligy mistrů, takže vždycky, když hrajeme Ligu mistrů nebo super pohár a takhle, takže se vždycky přijdou podívat a myslím, že nás hodně podporují. Já jsem teda občas i ráda, že
třeba mi napíše zprávu, třeba dobrá práce nebo gratulace k výhře, takže určitě jako se na nás dívá. Dá se říct vlastně, že ta italská liga ve srovnání s těma ostatníma soutěžema, tak asi v Evropě nejvýše Anglie, Francie, kam byste třeba zařadila tu Itálii vlastně v nějakém tom pořadí? Já bych ji teďka úplně zařadila taky jako na ten, k tomu topu, aha, protože se to opravdu strašně zvedá tady v Itálii. Každý ten klub podporuje právě ženskou tu soutěž, takže si myslím, že za chvilku to bude taky na úrovni toho topu, ta italská série A. No já jsem se právě chtěl zeptat, jestli jako před sebou ještě máte nějaký takový ten to vysněný top angažmá typu, já nevím, Lyonu nebo prostě v Women Super League, v Premier League, ale když koukám, jak mluvíte o Juventusu, tak možná, jestli to nemáte spíš postavený, tak jako právě ten Pavel Nedvěd, jakože se budete snažit tam dovíst Juventus k tomu nejvytouženějšímu titulu, že jo? Těžko říci, protože to závisí všechno i na tom zdravotním stavu. Já hlavně doufám, aby byla zdravá, aby se mi nic nestalo a potom se bude odvíjet právě moje kariéra. Takže to je jediné. No a z toho zdravotního hlediska se cítíte dobře? Musím zaklepat, ano, že je na dobré úrovni. Jasný. Jste útočnice, máte výborný fyzický parametry, jste o centiák vyšší než já, když se teda blbě vyspím, vyhráváte spoustu soubojů, držíte míče, chodíte do presinku, super zakončení. Co třeba cítíte, že na čem ještě potřebujete pracovat? Tak určitě je na hodně věcí furt pracovat, třeba na té fyzické stránce, abych byla ještě třeba víc silnější, abych pokryla více balónů, abych je... Takže vlastně na těch svých přednostech spíš než na těch jako věcech, které já nevím, cítíte, že třeba to bude taková ta rezerva, která tam bude vždycky, nebo jak to cítíte? Tak určitě jsou tam vždycky nějaké rezervy, třeba můžu zlepšit zakončení třeba levou nebo levou nohu můžu zlepšit a takhle. A myslím, že postupem času si to určitě můžu vylepšit. Takže ještě... Jsem 21letá holka, takže ještě mám nějaký čas na vylepšení. No a kde právě vidíte třeba ten strop, protože vám je pořád 21, máte tu celou kariéru de facto před sebou. Když se porovnáte s těma nejlepšíma fotbalistkama na světě, cítíte, že třeba i tam, jako když vám vydrží to zdraví a budete na sobě pracovat, že by se třeba i tam jako to mohla někdy dotáhnout? Tak já doufám, že to zdraví vydrží a že to taky takhle dotáhnu. No, já vám budu přát hrozně moc štěstí a mě by právě ještě zajímalo, možná ještě bokem, kdybyste měla dát dohromady top trojku ženských fotbalistek v současném světě, tak jestli byste ji nám mohla tady představit od trojky k jedničce, nějak jako každou z těch holek nějak lehce okomentovat. Ty jo. Teď jste mě dostal. Takže jít. Trojka Andrea Stašková. Dvojka Stašková. Sranda, tohle byla sranda. No jasně. Ty jo, já fakt musím popřemýšlet. Ale na jedničku mám teda Miedemu. Jo, jo. To jste teda jako zažila vlastně i teďka v tom současném měření sil. V čemu nevýjimečná teda? Já jsem si s ní teda vyměnila dres, já ho mám tady vyvěšený. To se nedivím, ona je fakt úplně fenomenální teda. Ano. Tak to mám na jedničce. V čem teda převyšuje za vás jakoby ty ostatní? Ty jo, když se na ní podíváte na její zápasy, tak to uvidíte sám, jak si hledá prostory, jak zakončuje a jak je v klidu úplně. Takže za mě úplně top. Já teda vždycky měla Alex Morgan. Od malička, takže to bych tam taky dala. A měla jsem i Hengenberg, Ada Hengenberg. Aha, to je dobrá trojka. To je jako skvělý výběr.
protože partnerem dnešního e-sport podcastu je Adidas. Můžete trošku popsat, jak vlastně funguje spolupráce s touhletou? No tak to je samozřejmě, že? Jak vlastně funguje ta spolupráce s tou přední oděvní značkou taky v tom ženském fotbale? Tak kopačky to je samozřejmě a co vlastně potom dál vlastně nějakým způsobem pro vás Adidas dělá, co pro vás poskytuje? Já jsem teda opravdu ráda, že mám právě Adidas, protože teď se to hodně zvedla ta značka. I v tom oddělení jako fotbalovém, že se snaží více zapojovat do těch kampaní o fotbalu ženských a takhle, že chtějí zvyšovat i tu úroveň těch ženských ve fotbale. Mm-hmm. Což pro mě je dobře, protože Mě třeba zajímá, jako vy jste teda, tak každý, kdo začne bydlet určitou dobu v Itálii, tak se prostě dostane do toho, že italského stylu a tak. Mně třeba fotbal přišel jako fakt jako stylově hrozně jako pro chlapy a byl jsem třeba vždycky zvědavý na to, jako jakým způsobem právě ten styl dokážou převíst i na holky nebo na ženy. Třeba s těma, nevím, dresama nebo mikinama nebo takhle. Co se vám třeba z toho fotbalového oblečení třeba líbí nebo co třeba ty oděvní značky jako na co víc pamatujou teďko, jako i třeba s těma dresama nebo takhle? Já musím zmínit, že právě teď nám na Juve změnili úplně oblečení, že máme teď ty dresy nebo to oblečení. Všechno, úplně všechno se změnilo na ty ženský tvary, jasný. Tvary, ano, tvary, to slovo jsem hledala. Na ženské tvary a pro mě jsem byla z toho překvapená, protože jsem vždycky byla zvyklá na ty dlouhé trenky. No, jasně, protože jsem to měla od malička, takže jsem nebyla teďka zvyklá, když jsme si zkoušeli ty nové věci, že já měla trenky jako volejbaliska, takže že mi půjdou vidět celý nohy, ale postupem času jsem si na to zvykla a myslím, že je to hodně lepší, že i pro ty, právě pro nás, že tam jdou vidět ty ženské tvary a takhle, takže myslím, že je to úplně top a v tom se myslím, že Adidas vedl a právě máme i naše drezy právě určené jenom pro ženy. Aha. I tvary drezů se změnily, takže myslím, že to je super, že to na nás nevisí tolik, jak když jsme měli, že nejsou jako tak jako volné. Jasně, jasně. To mě to právě zajímalo, jako jestli je to vlastně třeba pohodlnější pro vás na tom hřišti, když je to volnější, nebo je to prostě lepší, když se v tom cítíte, že v tom můžete jako víc lítat na tom hřiště, nebo prostě tak, jako. Tak některé holky to mají tak, že chtějí víc povolený ten dres, některý úplný, takže ono je docela těžký sehnat pro ženský drezy. Aha, aha. Já mám ráda ty volnější. Aha. A právě mě to sedí, že ty ženský jsou jako některé volné, ale že ty rukávy vám tolik neodstávají. Jasně, jasně. Jak prostě víc to pasuje, je to stylovější, ano, že jo? Ano, ano. No, no, no. Tak doufujeme, že to tak bude pokračovat dál. Na závěr se musím zeptat, pořád nejvíc hrajete FIFU? Ve který divizi teďka jste? Já už to radši zmiňovat nebudu. Mě pak psalo hodně lidí na Instagram, jestli si s něma nepůjdu zahrát FIFU a já už jako chudákům ani neodpovídala. Říkám, já se omlouvám. Já jsem si dala pouze od FIFU. Už jenom FIFU sama se sebou. No dobrý, tak to bylo tak jo, super. Tak ať se vám daří. My vám přejeme hrozně moc štěstí. To byla Andrea Stašková, host dnešního e-sport podcastu. Mějte se hezky. Mějte se.